Čau, tady je Vigrek, vítám vás dalšího videa Far Cry 5. A doufám, že se vám video líbilo, doufám, že se vám like a bude sdílení a jo, jdem se vidět, co to je tady. Nixon, the greatest stuntman in America, threw his best friend George Rye a weekend bachelor party that lasted 3 weeks. During the festivities, George made a bet that Clutch couldn't fly an airplane through a nearby ravine while simultaneously bullseyeing every obstacle in his path. Clutch Nixon replied, "Hold my beer." Even though Clutch was so drunk that to the day he died, he never regained full conscious control of his bladder, he still managed to complete the dare before that beer even went cold. And to this day, the spray and pray has never again been repeated by mortal man. Wow, takže tady nějaký challenge jsou, ok, zkusíme to. Jsem na to zvědavej, než mi vychladne prej pivo, tak bych to měl dát, tak jsem na to zvědavej, jdem to zkusit. Ty vole, letadlo je, Jo, letadlo se řídí docela debilně, ale jo, můžem to zkusit. To jsem netrefil. To se nedá řídit. Aha. Ono to letadlo střílí. Jen blbá otázka. Jdem na to. Tak jo, race, tyjo, tak to jdem na to. Proletíme všema kruhama, jako páni. Dá se nějak zpomalit. Já to chci proletět všechno. OK. Dobré, takže to střílí to letadlo, letadlo. Tak, tak to potom jako mi přijde, že nevím, jestli to stíhám. Já jsem tady v začátku trochu zpomalil. Jsem na to zvědavej, tak to jdem zkusit. Tak to nevím, jestli tohle udám. A tam byla otočka. Jedeme dál. Tlač. Tlač. Disturb. Yes, let. Oh my god. Poslední určitě to byl. Já jsem netrefil ten jeden, protože mě tam rozsekal ten zasraný most, vole. To je těžký, jak se vidí, vole. Ale ne, dobře, tak lidi jsme tady, už tam letíme do toho finiše. Letím do toho finiše.
kafam dara. A on je tady, otočka sem do píč. Kámo, to snad to je tak dlouhý, to je dlouhý to, na to seru, to je těžký jak svině, vole. Aha. Poslední strom mě hitne. Voda. Můj kousek je dokonán! Je to tam! Kaskadérský kousek je dokonán, boys. Jo, speciální úkol jsme splnili, jsme stejně dobrý jako tady pan. Takže otevřel se mi novej skin a přišli jsme v auto a nemáme boomera.